Takže, dobrý den všem, zdravím vás tady. Hrozně rád vás vidím, protože podzim byl trošku hektický od minulého meetupu a jsem rád, že žiju. Takže, dnes jsem zde za IQRF Tech a IQRF Alianci. To znamená, že budu se zabývat a budu vám povídat pouze o infrastrukturních prvcích, to znamená, a bude to bezslajdová prezentace, pouze několik informací, logistických informací o tom, kam jdeme, a myslím si, že to uvítají především kolegové z výrobních firm, kteří něco vyrábějí. Takže jako první ze stolu jsem si vývojářského vzal několik modulů, takže první moduly, nevím, do jaké míry to nebude vidět. To, co tady uvidíte, TR72GA, takže na třetí kvartál tohoto roku připravujeme uvolnění nové řady modulů, 7G moduly, to znamená u nás mikrodisku v IQRF Techu tomu říkáme černý moduly, oproti těm původním červeným, na který jste zvyklí. Co vám to přinese? 5x více programové paměti. To znamená, ti z vás, kteří vyvíjeli nějakou aplikaci na IQRF moduly, tak se leckdy potýkali s nedostatkem flešky. To si myslím, že vzhledem k tomu, že teď budete mít 5x více paměti, už se vám nestane. Pro 7G moduly budou k dispozici ve formátech tak, jak je znáte, to znamená 72GA, 76GA a nově jsme připravili 75GA. Aktuálně jsou moduly k dispozici, z nějakých administrativních důvodů je pouze budeme uvolňovat až ve třetím kvartále tohoto roku, ale jsou k dispozici, operační systém přeportován, DPA přeportováno. Další moduly, které vám mohu ukázat, jsou moduly TR82GA, které jsou postaveny na nové technologii, na RFIC obvodech S2LP. S2LP je modernější verze Spirit 1. Vám to přinese především snížení spotřeby, zvýšení dosahů. Minulý týden kolega provedl první měření testů. Dosahově jsme se posunuli o dalších 20%. To znamená, ti z vás, kteří děláte aplikace, kde vás může zajímat vzdálenost, ať už jsou to komunikace uvnitř budov, nebo například lightingové systémy, tak určitě budete potěšení. Jako další dva infrastrukturní prvky bych zmínil IQRF IC1 a IQRF IC2. S oběma prvky počítáme k uvolnění ve čtvrtém kvartálu tohoto roku. V podstatě půjde o procesory, které jsou použity v těch 7G a 8G modulech a které umožní komukoliv integrovat modulek do svých zařízení napřímo, bez toho, aniž by musel mít modulek, eventuálně modulky vyrábět. Je to první předkrok k tomu, co připravujeme na listopad, protože v listopadu slavíme 18, takže IQRF se stane dospělou technologií a jako takový jsme veškeré naše úsilí směrovali k tomu, abychom IQRF představili jako otevřený standard. Jako otevřený standard proto, aby nikdo z vás, kteří vyrábíte a využíváte technologii IQRF, jste již nebyli závislí na našich výrobních možnostech a umožní otevření standardu na základě jasných podmínek, frontendových, to znamená férové, nediskriminační jednání, sdílení celého patentového půlu, to znamená souboru přibližně 50 patentů,
za velmi výhodných podmínek. Konkrétně to znamená to, že vy jako členové IQRF aliance pro menší projekty do 10 000 kusů za rok nebudete platit žádné licenční poplatky a pro větší projekty nad 10 000 kusů za rok je tam drobné royalty fee za využití toho patentového poolu přibližně 20 centů. Podotýkám, že to ještě podléhá iteraci, takže ještě iterujeme, tak aby to bylo co nejlepší pro naše zákazníky a bylo to velmi zajímavé. Co to přinese? Přinese to především svobodu, protože kdokoliv bude schopen vyrobit moduly. Přinese to zlevnění vašich aplikací, přinese to zlepšení logistického stavu, který aktuálně máme. A to je další bod, na který jsem se soustředil, to znamená dodávky modulů. Minulý rok na podzim jsme všechny naše partnery obeslali a poprosili o objednávky a forecasty s informací, že budeme vyřizovat systém FIFO, takže první přijde, první dostane. Díky všem, kteří jste poslali objednávky, protože jsme schopni vám s tím pomoct. Bohužel situace na trhu komponent, týká se to hlavně procesorů, bohužel i takový hloupý součástky, jako jsou EEPROMy, je tristní, takže s dodacíma dobama 50 plus týdnů máme aktuálně pro letošní rok alokaci, to znamená převis toho, co můžeme dodat, a to, co chcete, 75 000 kusů. Takže hledáme řešení k tomu, abychom byli schopni těm, kteří jste vložili důvěru do IQRF technologie, aby vás IQRF technologie neomezovala. Více asi individuálně s kolegou Vaštou, když budete potřebovat nějaké informace. Bude to speciální týden, speciální program pro urgentní dodávky, kde pro zákazníky, kteří nemohou čekat 50 plus týdnů, což je většina z vás, a nedali nám včas vědět ohledně naplánovaných objednávek pro tento rok. Připravujeme nákupy na šedém trhu, které ovšem budou za trošičku jiných nákupních podmínek. To znamená, musíme to zohlednit v ceně, ale budeme schopni to vyrobit, protože jediné dvě součástky, které nás blokují aktuálně, jsou procesory a EEPROMy. V rámci dalších infrastrukturních prvků tak jsem si ze stolu od kolegů vzal ještě další věci. Takže jednak musím zmínit samozřejmě IQRF Demon, kde skupina kolem Rosti Špinara dál pokračuje v přípravě jedné komponenty, která umožní z jakéhokoliv Linuxového zařízení udělat IQRF Gateway jednoduchým způsobem, což potom uvidíte například u kolegů z Unipy. Dále samozřejmě IQRF Cloud, do kterého jsme investovali relativně hodně peněz a který umožní nikoliv konkurovat cloudovým specializovaným cloudařským službám, ale umožní všem zákazníkům bezplatnou IQRF konektivitu pro vytvoření sítě, pro systémové služby, jako je autonetwork, připárování, odbondování, prostě správu IQRF sítě, kterou vy jako partneři IQRF aliance budete mít zdarma, a umožní i jednoduchý logování, eventuálně potom přesměrování přes MQTT dat. Tak, potom tady mám poslední věc, kterou jsem si vzal od kolegů. Tyto krabičky, které zde vidíte, tak jednu rozdělám. Uvidíte neosazenou desku a toto zařízení je IQRF TUJA Bridge. To znamená, opět je to zařízení, které vám, kteří vyrábíte například senzory, umožní propojit vaše senzory
velmi levným způsobem, protože tuto krabičku, kterou jsme původně připravili pro senzory a nechali si vytvořit formy zakázku, jsou levné a aby naše technologie mohla proniknout taky do dalších technologií, mohla se zlevnit, musí to být velmi levný, takže umožní vás propojit do obrovského ekosystému TUJA.